Já bych doporučoval nesledovat trendy, ty jsou mnohdy velmi zavádějící a dovedou vás na scestí, protože půjdete po stopě, která vás může přivést k problémům, ať už biznisovým nebo reputačním. Sledujte zákony. Předpokládám, tím, že mluvím česky, tak mluvím k českým firmám nebo k českým ESG manažerům. Všichni jsme součástí Evropské unie, je tady legislativa z Bruselu, která je národně implementována. To má být vaše mantra, vaše alfa omega. Neříkejte tomu vlastně ESG, neříkejte tomu CSR, neříkejte tomu udržitelnost. Říkejte tomu nefinanční reporting. Tak jako děláte klasické finanční účetnictví, tak odteď děláte i to nefinanční. Ten non-financial reporting, to je ten zákon, jeho se držte.